V roce 1918 na sklonku první světové války vzniká Československo, což je předchůdce dnešní České republiky. Mladý stát chtěl hrát svoji důležitou roli na mapě Evropy nejen politické, ale i kulturní. A tak 5 let po svém vzniku v roce 1923 se rozhodl pro velkorysý státní nákup francouzského umění. To dnes tvoří jádro tzv. Francouzské sbírky, která se nachází v Národní galerii Praha. Kontakty českých umělců s francouzským kulturním prostředím probíhaly již od druhé poloviny 19. století a ještě se zintenzivnily na začátku století 20., kdy v Praze proběhlo několik velmi důležitých výstav francouzského umění. Tyto aktivity byly posléze přerušeny první světovou válkou a tak až v roce 1923 v Praze proběhla výstava francouzské umění 19. a 20. století. Na této výstavě bylo vybráno 11 obrazů a 10 plastik pro zamýšlenou státní akvizici. Dále byla ustanovena speciální komise, která odcestovala do Paříže, kde bylo vybráno dalších 27 děl. Jednalo se o obrazy, sochy, práce na papíře, které se měly stát součástí francouzské sbírky. Na tento státní nákup uměleckých děl byla uvolněna částka 5 milionů československých korun, což v té době představovalo dosti horentní sumu. Nicméně tato částka byla navýšena ještě o celý 1 milion korun, aby se mohla uskutečnit akvizice jednoho vzácného obrazu. Jakého, to si ukážeme za malou chvilku. Do sbírek se tak dostala díla významných autorů jako Henri Matisse, Paul Gauguin, Paul Cézanne, Georges Seurat, Vincent van Gogh a samozřejmě nemůže chybět Claude Monet. Již jsme si řekli, že částka určená na státní nákup byla navýšena ještě o 1 milion československých korun, aby se mohlo zakoupit jedno výjimečné dílo. Jedná se o tuto práci od Augusta Renoira, obraz Milenci z roku 1875. Je to vrcholné dílo francouzského impresionismu, což je umělecký směr druhé poloviny 19. století. A označení impresionismus bylo původně posměšné, protože autorům byla vyčítána nedokončenost jejich děl. Impresionistické malíře fascinoval dojem chvíle, prchavost okamžiku. Zajímali se o světlo, jak se mění v různých denních dobách. Chodili malovat do přírody, používali jasné barvy a dělený rukopis. To vše můžeme nalézt v obraze Augusta Renoira. Renoir, na rozdíl od svých souputníků, nikdy nestratil zájem o lidskou figuru. Na tomto obraze Milenci je usazuje do přírody pod stromy. Modelem mu stály jeho přátelé, francouzská herečka a malíř. Dáma má na sobě modrý šat, typický pro tehdejší módu. Odložila klobouček jako znamení uvolněnosti dané chvíle. A celkově obraz je namalován velmi dynamicky. Barevné skvrny se rychle střídají a tak imitují rozechvělost světla, které proniká korunami stromů. Tento velkorysý státní nákup měl demonstrovat sympatie i na poli oficiální kulturní diplomacie mezi Československem a Francií. Jelikož se nejednalo o nějaké náhodné nebo postupné akvizice, ale o jednorázový nákup, díla velmi dobře reprezentují umělecké směry druhé poloviny 19. století a počátku století 20. Práce jsou velmi reprezentativní a vynikají vysokou uměleckou kvalitou.